Poslechni si tohle. Co? To ticho u nás v domě. No, tak jsi zužila svou chvilku klidu a teď je na čase to trochu rozhýbat. Podej to sem, Štěkno. Neříkej mi Štěkno, Tupče. S touhle kultovní početnou rodinkou to nebude žádný problém. Doslova explozivní zábava. Vypěstoval jsem ohromný monstru. Jako tvá máti. Dejno, ty jsi taková kecka. Krok za krokem, každý den v 19.05 na Nova Fun.